mediální informace a já musím říct, že my fandové fotbalu nevěříme stále, co se stalo na Bayern Mnichov, protože dát během 9 minut 5 gólů, no, to neumíme ani my a jsme dva přátelé. Já jsem včera sledoval jenom na Twitteru debatu Míry Vosáka s Petrem Svěcinem, to bylo nekonečné, to bylo vždycky jenom. Jak to bylo vlastně rychlý, že on měl vlastně 3 góly během 6 a 2 minuty první. Tak to bylo jenom, to je super, co? A najednou Míra Vosák, teď se omlouvá, napsal. Musím to napsat, ale ty krávo, to jsem ještě nezažil. To byl snad zápas světa, on říkal, to prostě to bylo něco tak dobrýho. Je to stejný, jako když vyrazíš na synoplinku prostě, jo, a zarazí se. Jo. Tak to je a prostě kvůli tomu se chodí. O kterém zápase mluvíš, jenom jestli se... Teď si nemůžu vzpomenout, nechle, jo. Je to hodně, těch zážitků je mraky, ale je dobře, že se tohle ve fotbale děje, protože kvůli tomu jsou plný stadiony a já doufám, že se to